Čau, já vás vítám u nového videa. Jsem teď právě v bike parku Klíny a jdem to tady s Přemkem pošredit. A pořádně si zaskákat. Jako dropíky, mají tady dobrý zázemí. Jsem tady podruhý a maximálně si to užíváme. Mají tady takhle i hotel. A mají tu ziplinu a pod tím mají půjčovnu kolí, přilep a věcí. Náchody samozřejmě taky a jezdí se, dokud se dá. Tak, my si teď dáme modrou lajnu tady na Klíně. Není tady napsaný sice, jak se jmenuje, ale je srandovní. Přemek mi trochu ujel, protože se rozjel dřív. A my ho doženem. To je taková pohodová jízda. Je tady sice štěrk. Takže to trošku lítá, ale dá se. Mouličky, klopky, takový menší. Něco takovýho pro děti zatím. Sem tam vystoupáme, sem tam sedeme. Popenky, štěrk, pohoda. Sedáme rovně. A je tady teď nově vyhlazený. Klopka, další klopka. No prostě sami klopený zatáčky. Další klopenka. A tady trochu vody. No, tady začíná docházet na kořeny. Tohle už taková sranda není. Se trošku musí umět. A jel jsem to i na hardtailu předtím. A bylo všechno v pohodě. Nějak jsem nebyl vyklepaný. Zase voda, klopenka, prostě sám, furt se to střídá, klopenky, moule, kořeny. A tady bych tam trošku mohli udělat klopenku, nevadí. Další klopenka. A samý kořeny. Myslím jako, že to je v pohodě sízný pro děti, ale se, aby to byly děti úplně malý, říct nemůžu. Tady se to kříží s červenou gravity line, takže bacha. A já jsem teď koukal jinam a nedal jsem pozor. Krásný kořínky. No a tohle, tady se pamatuju, že jsem byl docela vyklepaný na hardtailu. A klan soperu, pohoda. Další. Mám příležitost ke skoku. Přemek to skáče, ale já ne. Nějak nemývám rychlost na to. Tady chvilku teď do kopce. A tady se rozjedeme. Co tady mini překážky. Tak pojď, jdeme. Člověk jede za mnou. Nakopalo trochu, ale je to krásně červený. Tady nočorek. Dobrý, pohoda. Tamhle předtím byla lavice, kterou teď dostavovali. A možná z toho bude nová dráč. Tady kořínky, rolety. Tady už to není tak dobrý. Spadlý strom. Přejíždíme pod černou lajnou, kterou nepojedu, protože to je fakt Mordor už. Čínám cítit stejnka. Tady se modrá lajna svojí červenou. My říkáme u wallrideu, protože tam je wallride. A tady to zase začne. O, je to pořádně rozdrbaně, jsem málem šel. Další norčorek. A já si chvilku odpočinu.
Ale jsou tady takovýhle krásný výhledy. A jak je pocit, je to nádherný. Tak, pokračujeme. Přeba jak tady stojí na šutrech. A jede kudlu. Tyjo, noha, trošku mu spadla. Další příležitost, taková boulička ke skoku. Další bahínko. A tady zpomalu, protože tady je bahno a vždycky se totálně pochodím. Tak, tak. Další traverzek. A rovinka. Tady moje nejmíň oblíbená zatáčka nebo kopka. Ne, si to sjedem. Tak, a přijde, teď pojede doleva červenou, a já se sjedu normálně po modrý. Jak to má být? Jako, šutruje tady tabla fuk, až to klouže. Teď jsem málem blbina, jo? Ale dobrý. Tak už je tady a my jedeme zpátky nahoru. Pojďme se tady normálně turniketem. Na lanovku mám kolo Nandai. Jsou příjemný. A lanovka jde sice trochu pomalej, ale to nevadí ničemu. Sice je to pomalejší, ale hold, co se dá dělat v pohodě. Mají tady takhle i bohovou dráhu, takže není to tady jenom pouze pod bikery. Landovka jede a my tady s Přemkem užíváme. Tam vzadu ještě, tam je cílová středové stanoviště pro ziplinu, kde se tady hodně lidí jezdí, protože tady je jedna z nejdelších tratí. A to je všechno pro zatím. Tak a my si teď dáme červenou lineu, my říkáme wallride, tady tam je wallride krásnej. Hop. Nějakhle lávku přes bobovku, ale rolety, ty vole, když tady je. Ty jo, třeba jak to tady pěkně zabil. Jsi úplně nezabil. A teď se mám jenom vypad. Dobrý, ale klopíme a jezdíme. Tady ten wallride. O, ať to se trošku nepovedlo, ale nevadí. Klopenkama si spravíme chuť. Tady jsou takhle skoky. A těch je tady víc, jeden Wunderlock. Pak je lehčí varianta a my tady vždycky projedeme jenom klopky. Nám to stačí. Kořínky. Tady máš taky, tady je taky varianta. Je norčorek a houpačka. A tady se to dá dokonce rozdvojit na černou. A my jdem doleva po červený. A co by to bylo bez červ... To by to bylo za červenou bez koku. Tak, teď jsem si slíznul prdelí. Skok. Sedolety. A druhý wallride, který absolutně nejezdíme, protože to je pro nás zbytečný. A další lavička. A další na tu nám rychlost. Je tam ta dřevěná věc, která se dá vyjet. Rolety, když tady je zase dost. Nejsem byl dost vyklepaný, si pamatuju na hardtailu. A další dřevěná věc. Kořínek. Zase kořínky. Další klopka. Ale se já se spojím s tou modrou.
cítím stehna. No není to úplně jednoduchý, no. A zase norčorek. A zase chvilku odpočívačka. Tak opět pokračujeme dále. Člověk opět přede mnou. Šibovlička. Travers. No, člověk tam skáče docela dost. No, kde jsem se najel. To nevadí, ale. Tam je nepomlá dráha vedle nás. Trošku jsme si zakvíleli. No, už není největší teplo na to, aby jsme měli rozehřátý brzdový destičky. A pojedem tu najednou, kudy já obsedím samek. Jsme pro červenou. Tady odskakuje pořádně kolo. Ale hulí to, hulí. Tady to listí, to je trošku odporný, ale... A dropík. Už byla jsem zpátky u lanovky. Je super ještě, že tady prostě v podstatě nejsou fronty, jsou vždycky maximálně dva lidi před náma. A když jsme tady byli v sobotu, nějaký 3-4 měsíce zpátky v květnu, tak tady byly fronty, ale to bylo taky díky tomu, že tady bobovka je a na to musí nakládat boby, dávat lidi a ještě tady z té zipliny, to je, jsou taky lidi a ty nechtějí mít po bikerech špinavý sedačky, takže to musí taky ještě řešit. A já jsem jako tady maximálně spokojený. Traily jsou tady dobrý a dají se krásně kombinovat, takže pohoda. Ještě je taková věc, jako že z Prahy nám to sem trvalo přibližně asi hodinu a tři čtvrtě a to jsme nejeli po dálnici, takže jako myslím, že je to i blízko, i když jsme úplně na severu, tak jako je to blízko a jsme tady dost rychleji bez dálničky. Tak a musí se od lanovky tady na červenou Gravity Line, jak my říkáme, tak tady se musí kousek přejet. Parkoviště, jak vidíte, tak tady je mají velký, takže je sice placený, ale hold co. Dobrý trénování čemu na manuálky tady. Tady hned do začátku je takhle dropík, ten neposíláme, protože prostě nedáváme. Tady to rozhodíme. A rozkáčeme si. A tak to se povedlo úplně. A nevadí, kořínky. Skok. Do klopky. Klopka. Zprostřední. Další skok. Předjat, teď jsem málo natěl. Klopky vysoký, krásný, bovlený. Chválem. Tohle tady udělali vojáka. Tady udělali vojáka. A prostě pro mě to není. Takhle krásně ujel opět. Klopky. Odraz. Tak na servaja. Prostě Gravity Line, no, pro nás. Tady to spadlej. Já úplně nelíbí, ale co? Tady je fisko. Ten se dává, já se na něj ještě chvilku budu odhodlávat. A tak jeho pak pošlu, abyste ho viděli. Pokračujeme dole. Tady je rovně černá, jenom tady doprava. A se mi to nakopalo jak prase, nevím. Tady nedám pozor, furt. Takový přejezd. Rolo se pokračuje. Na chvíli.
Tak pokračujeme. Je to docela náročný a docela vyklepávý, tak proto mě omluvte, že se tady občas zastavím, ale bolej mě fakt prsty už. Vypičovat jsem mám zase vylakel. Ale dobrý. Tady je možnost ke skoku, ale to úplně nevidíme s tenkem ani jeden. Tady je rolec, ratatatata. Pořádný kamery. Rolec, ty vole, maso. Předěják hroznej. Krásná lávka. Vloraj z černýho trailu. Tady je velká lavice. Krásná. Kořínky. Tak to bylo mámo. Po duši. A už jenom se nelehce. K tomu. Kránovce. A opět jsme dole. Je tady sice malý kopec, ale jak se říká, i na malém kopci se dá udělat spoustu zábavy. A pro bikery i pro normální veřejnost tady dostatek zábavy je. A musím říct, že jako ty traily budou mít něco kolem 300 metrů, ale no, ono, to bude půl kiláku, si to myslím jenom. Ale jako srandy tady dostatek a jak vidíte, po modrý až po černý traily je prostě bikerský ráj. Tady dáme teď celou černou lineu vedle jump liney. Dobrý, neposlal jsem nic, to je zázrak. Tady zkusím tenhle. Bad feeling, ale dal jsem to v pohodě. Jedeme dál. To nebylo tak hrozně, jak jsem čekal. Tady jsou lávky. A to je lávka pravá, na to se necítím. A tady to pokračuje dál. Tady pokračujeme po hodně enduro. Nebo hodně ne, ale po enduro trati. Rock Garden. Tady asi skok na VIP. Takhle bahinko. Pro mě nic příjemného. Krásná klopenka z volu. Dropík a to jsem si docela blbě najel. A dávám. Nevím, já si kouže bota. Trefovačka po kořenech mezi stromy. Bylo těsný. Dobrý, vytočeno. To jsem se celkem předtím bál. Splněno, trošku se klepu, ale dobrý. Tady si dáme vol. A tady už tohle známe. Tady je lavice. Tak to jsem neskočil vůbec. Roletovaný kořínky, lávka a dolů. A jsme asi u lanovky. Tak tady si dáme našeho volrajdíčku, tady černou, co tady je. Tak tohle se vůbec nepovedlo. Tady jsou krásný dropy na naučení. Nejste debil jako já dneska. A roletky ty tady jsou. Tady levo, pravo drop. Dva dropy. A my jdeme teď na jump. Tam se to rozděluje teoreticky na tři varianty. Tady se teoreticky pak dá je takhle nahoru a nám se tam nelíbí, protože tam je prostě drop. A pak ta cesta dolů už nemá cenu. Tak tohle za začátku vše. A pak tam, jak jsem říkal, tak ještě jsou ty varianty, ten spunk, drop vedle, tady. A dropik tenhle, tady pokračuje tamhle nahoru, po té lávce. A pokračuje tam po černý, kterou už jsem vám ukazoval. Tak a teď si tady dáme dropíka. No nevadí. Tak přemáš se zase rozhodl pro další zabíjačku. Tentokrát tady na předcestáku. Ty vole, hezky volan. Vlastně zandal, tyjo. Pak někdy ho nechápu, no. Ale dává to dobře. Však tady má teď v plánu zabít prostě jako celý skok. Metr a půl. Ty vole, hezky volan. Má reálně třeba metr a půl.
si vedle toho souknu já, tak prostě mám to minimálně sem, jo. Takže tak, jako hezky zabil, jako fakt, gratulace. Přemku, tak pojď, tohle je fakt na pěstičku, protože ty jsi to ty vole jinak zabil. Oh. Tak tohle je konec pro dnešní díl, my jsme si to s Přemkem užili a my teď jdem zhodnotit všeobecně bike park, tak já myslím, že za mě tratě tady mají celkem dobře vyšejplý, jako sem tam jsou rolety, za mě taková osmička, co za tebe, Přemku. Jo, tak se na to, že je konec sezóny, tak to je dobrý. No, tak co se týče lanovky, to je pomalá, to nás oba celkem štve. To je taková jako lepší sedmička, no, ale jako jinak to jezdí v pohodě. Nemůžu bohužel sem dát víc kol, takže tady máme jedno kolo vždycky na lanovku. Dávají to za nás, protože prej není velký provoz, to si úplně nevím. Jako provoz sice není, ale mohli by to tam dávat, to už je vedlejší. Jako skoky jsou tady hezký, je tady hezký, že tady je prostě i pro veřejnost, jako co se týče bobovky třeba, nebo ty zipliny, která je prostě nejdelší a myslím si, že tady jsme potkali hodně lidí. Zázemí, co se týče restaurace, tak to je taky super. A já si myslím, že celkově užitej den, sem tam jsme hodili nějaký věci. Takže já myslím, že pro dnešek to je všechno. A čau u dalšího videa. Čau. Jedeme tak 40!